Táta na tebe bude čekat na zastávce. A když nebude? Proč jste přijeli? Se to budeme učit? Učit, jo. Kde je to dno? Oklad! Vrace! Od kterého se má odrazit. Musím vás informovat o tom, že bylo nalezeno tělo Marie Zaoralové. Smrt utopení. Uvědomuješ si vůbec tu jízdu dolů? Kdyby se měl třeba střízlivý. Teď ti došlo, co se stalo. Jsi sám, nemáš syna a jezdíš v bagru. Premiéra filmu Na dně skleničky. V neděli večer na jedničce.